Co vás na výuce na AHOL baví nejvíc? Víc mě baví určitě práce se studenty, kteří se vždycky aktivně zapojou. Vás překvapuje, že uchazeči o škole nevědí a přitom by měli. Měli by vědět, že máme individuální přístup ke každému a snažíme se vždycky všem vyhovět. Jak pomáháte studentům, kteří nemají jasno, co chtějí dělat? Určitě se o tom s nima snažíme pobavit a přijít na to, co by pro ně bylo vhodné. Co říkáte uchazečům, kteří se bojí, že VOŠ je příliš náročná? Asi to, že se bát nemusí, protože vždycky se dá všechno vyřešit. Jak pomáháte studentům, kteří nemají jasno, co chtějí dělat? Pomáháme jim tím, že se s nima o tom snažíme pobavit a přijít na to zase, jak to vyřešit. A jak propojujete výuku s reálnou praxi? Propojeme výuku s praxí tak, že studenti chodí velmi často na praxe anebo na nějaké exkurze přímo do různých firem. Co by měli vědět studenti před nástupem? Určitě by se hodilo vědět, že první semestr je pro prváky zdarma a v případě, že by se jim ten obor nelíbil nebo by jim nevyhovoval, tak mají možnost přestoupit na další z 5 oborů. A ty obory, které máme, jsou velmi různorodé, takže je určitě z čeho vybírat.